ať slouží jménu bojí po dlouhá léta. A toto zrno, které budete semleto, jako mouka bude obětováno, vypadá. A proto jméno. Letos jsem měl tu čest být požádán do záštitu, takže jsem rád, že nejen je dobré počasí, ale věřím, že ta finanční podpora pomůže zdárnému průběhu dnešní letní slavnosti Keltů Lug Nasad, si to říkám dobře, nejsem v Kelčině příliš kovaný, ale musím se přiznat, že jsem tady byl před třemi týdny, jsem s rodinou trávil tradiční týden na kolách v Železných horách. A nikdy nemůže chybět to, že jdem tady do toho zámku se kouknout i na ten film. Kdo se to neviděl, všem doporučuji expozici. Dolů do Hradiště na Křižanovickou přehradu na Opidum. A věřím, že všichni se v krátké době, počítáme měsících, maximálně letech, sejde na tom Arktoskanzenu, kde je tím třetím takovým velkým plánem. A já všem děkuji, kteří dokázali rehabilitovat to, že v Pardubickém kraji od té kudy až sem je hluboká stopa keltské historie, tak si ji vašme a pracujeme s ní a vám přeji krásný sobotní odpoledne i večer. A v tuto chvíli bych pozval dalšího milého hosta a je to pan Milan Chvojka, starosta na Savrch. Dámy a pánové, Milan Chvojka. Dobrý den, dámy a pánové, velice rád, že jste přijeli pozvání na tento krásný svátek keltský. Vítám vám na svém krásném městečku a věřím, že se vám tady bude dneska líbí. Chtěl bych poděkovat všem, kteří se zasloužili o uspořádání tohoto krásného festivalu, protože vím, že ta práce je velice náročná a všichni na tom strávili spoustu času a dali tomu opravdu to svoje srdíčko a myslím si, že na tom je taky vidět, protože všichni jste velice srdečně zváni a ta atmosféra tady je bezvadná. Takže všem našim keltíkům strašně moc fandíme, budeme určitě budoucna podporovat a já vám přeju, aby se samozřejmě si ten dnešní den a i večer krásně užili, takže dnešní den, bavte se a já se vědnu na Savrch. Předřečníci to zvládli velmi dobře a velmi pěkně vás tady přivítali, takže i já se přidávám a přál bych si, aby se vám tady dnes oslava keltského svátku festivalu Lug Nasadu líbila a aby nad námi Bůh Lug i nadále stál a i vaše zážitky tady osvětil. Takže přeji vám příjemnou zábavu, ještě na závěr poděkuji také Pardubickému kraji, který nám poskytl grant na uspořádání tohoto svátku a festivalu, také panu Límkovi, který převzal záštitu městu na Savrky, našemu generálnímu partnerovi MM Reality a určitě bych mohl pokračovat, takže děkuji i dalším sponzorům, kteří nás podpořili. Thank you.